Varování. Ve videu se objevuje užívání alkoholu a elektronických cigaret. Tento obsah není určen pro mladistvé. Video je určeno pouze osobám starším 18 let. Vypadám jako absolutní hovno. Já chci přivítat u nového videa. Tentokrát je to vlog. Je to na náš hlavní kanál, protože dneska je 19.9. a my jedeme na Creepycon. Je 5 hodin ráno, za chvilku jede vlak, takže si musím pospíšit, abych to stihl. Mega se těším. Jenom ještě takové kratší info k tomu Creepyconu. My tam s Felixem budeme mít i své vlastní vystoupení. Budeme ho mít ale až zítra, což je v sobotu 20.9. Budeme ho mít večer a budeme ty vystoupení mít dokonce 2. Jedno budeme mít my sami, jenom jako Gloomy Secrets. A to druhý bude společně s Prézou a s Dimonem. A budeme se bavit o ARG a analogových hororech, takže to je docela zajímavé. Uvidíme, jak to dopadne, jsem na to mega zvědavej. Už jsem vyrazil na vlak, tak jsem to stihnul úplně v pohodě. Každopádně v 6:30 by ještě ke mně měl přistoupit detektiv. A už někdy ve 6:45 by se k nám měl připojit Felix už rovnou na hlavním nádraží v Praze. Odkud my pojedeme do Brna. Ano, do Brna. Protože Creepycon se koná v Oslavanech u Brna. Takže tak. Už je tu Felix a tady je detektiv, ale akorát nevidíte jeho obličej, protože... Já jsem anonymní. Já jsem anonymní okno, tak byste měli sledovat každý art. Ano. Takhle přesně. Ty píčo. Dobrý anonymní okno, bráško. Já jsem vyfučený jak fujara po ráno, kámo. Jsem v píči. No, točíš je product placement Red Bull. Burger King na hlaváku. Snídaně. Co jsi dal, detektive? Já jsem si dal taky snídaně, já jsem si dal snídaňový chicken burger a snídaňový wrap. Já jsem si dal toast a breakfast burger beef. Tak jo, bude taste check. Mňam do píči, taste check. Co jsi to dal? Snídaně z Burger King. V životě jsem to Trandova macoška. Kámo, jak to vypadá. Vzali prostě bulku pod burgeru a potočili to. To je jak v Mekáči toustíky. Jo, ale ty mají na to special bulky, přesně. Ty mají takový zúženější. Normálně, jak kdyby cheeseburgerovi, ale oni to nechají vyležet, aby se to zúžilo. Je v tom normálně jako podívej, je v tom prostě bulský bokosí je sladě natáčí. Takový gurmán, ale labužník. Dobrý jak píčo. Co jsi to dal ty? Já jsem si dal snídaňový chicken burger, už tady vidím to kuřecí masíčko, tyvé vajíčko, čedárek, tyjo, rukola, tak já jdu taky otestovat. Tak ochutnej. Ta rukola chutná dobře, vole, teď. Tak já jsem měl jednou schnilou, tyjo, rukolu ve snídaně z Mekáče, tyjo. Já se si udělám vlastně rukolu. Já mám taky rukolu. Máš chicken? Já mám beef. Teda, no, beef. Je to výborný. Musím říct si. What the fuck? David. No jako doporučuji, je to dobrý, jo. Tak to nice. Budu mít snídaňový wrap, to jsem si vytáhnu potom. OK.
vlastně už jedeme. Detektiv za kamerou. Dokom. Už není cesty zpět, momentálně vyjíždíme z Prahy hlavního nádraží. A jedeme na ten moudré rozhodnutí, Maty. Cože? Moudré rozhodnutí. Ano. Že jedeme na ten Creepycon. Ano, jedeme na Creepycon. Jo, tihle si dva kreténi tam budou přednášet, vole. Já se na to těším, kamo, já se budu... Ty budeš taky přednášet? Ne, já nechci. Já nechci, vole. Nechceš? Ne, já chci, ale prostě nějak musím říct, vole, že nechci. Vyzveme jakože hej, tohle je od nás, teď tam prostě nedýchlo. Plně souhlasil, podepsal s náma smlouvu. Musí smlouvu. Nic jsem nepodepsal, tady. Podepsal, on jenom lže. Tak jo, my se vám ozvem po cestě, až Felix umře. Jsem málem chce domů, nechci. Já jsem rád, že jsem nechce domů. Nějaký nechci, já jsem rád, že já chci domů. Taky nechceš. No nechci, nejde nic. Jdu žrát, mrdám na to. Jdi žrát. Užil jsi to na záchodě? Pohlavně. Dobře. Detektiv Papa. Já jsem na hajzlu ještě nebyl, ty vole, takže... Já už taky byl na hajzlu. Já už taky byl na hajzlu. Tak, máme tady jídlo od Regio Jetu. Máme tady vodu, tvarohový koláč, Máme tady vodu, máme tady okurkovou salátovku, jo, máme tady okurkovou salátovku. Pelíšek objednal. Salátovka. Rajský a je to dobrý, má to ještě větší chutě. Mňam. Cheesecake tvarohovej, Felix taste check. Že je dobré jak svině. Tohle přesně dělá moje máma doma. Přesně tenhle koláč dělá máma doma, kámo. A udělá třeba kámo tady kastrol toho. A se můžu užrat. Dobrý jak krev. Ještě tady máš marlenku. Detektiv má taky koláček. Ahoj. Jako dobrý L, tak ano. musím dělat sladký dorty, ty vole, ať ti zůstanou v charakteru. Přesně tak. Tak jo, my jdeme jíst a ozveme se v Brně. Dostal jsem na to polívkovou lžici, ty vole. Hraju, vole. Nehraj. Cake? Ta ovocí, ale jo, bídělí, vlašivé, bídělí. Jsem na to vrhnul, ty vole, kamo. Co to vrhnul, jak kapr, kamo. Jo, ty jsi to super zrodnul, ty vole. Říkám, co na to vrhnul, jak kapr, ty vole, na žížalu. Pochcel jsi z nohy? A zechcel jsi z nohy, když jsme přehazovali kolej? Dobrý. Málem. Ne, já umím mířit. Kdyby ten vlak jel do kopce, tak mířit umím. Dámy a pánové, vítejte v Brně. Takže v prdě. Klasický Brno moment. Na hlaváku. Péro. Péro. Nemá nohy a jo. Jdem do pekla, já ti říkám, my jsme prostě prokletí. Já to tak taky vidím, no, ty vole. Jdi do... Přestaň mě mlátit. Máme rádi Brno, hrozně moc. Tak my jsme tady našli úplně takhle nádhernou kavárnu Kafec. Vypadá to mega hezky. My jsme s Felixem jsme si dali ledové latte s cukrem. Já jsem jediný autista, takže místo kafe jsem si dal čaj. Ale čaj je v pořádku. Čaj je doslova můj nejoblíbenější drink. Vypadá to dobře, že ano. Je to tak,
To je největší zrůda, to je Trevor. Do prdele, vole. Jsme v Brně, je to hezký tady. V Brně nejezdí tramvaje, v Brně jezdí šaliny. Tyjo, takováhle katedrála tyjo, je v Brně. Fakt hezký, tyjo. Já jsem slyším hrozně, toho kostela slyším hrozně podle z songu. Jakou? A jo. Prostě Assassin's Creed, kámo. Yes. Nádhera. Javor. Javor. Super. Tady šalina. Jsme, v každém z nás se odehrává něco jiného. Felíšek je spocený jak píča, je mu vedro. Já jsem unavený jak píča, chce se mi spát. A Matýskovi praskne střevo, chce se mu srát. Každý má nějaký problém. Každý má nějaký problém, že se tak. To je tyhle nejlepší dovolená, kámo. Jsme tady pod mostem, čekáme tady na nějakého borca, vůbec nevím, kdo to je. Ajnost. Cigáro. Co se děje? Felix, jsi štiplístek. Nejsem štiplístek, sorry, ale tenhle vypadá trošku jako 4lístek, pičo. Cože mu máme v plánu udělat? Zauzlovat před kuku. To mají v plánu oni, já mám v plánu mu vzít kokota a z těla toho kokota mu udělat úzel. Je tomu tak. Dneska to bude ještě hodně zajímavé. Máme v plánu večer si popít. Ano, budeme chlastat! No vlastně my teďko se sejdeme s jedním členem, vole, s kterým pak půjdeme na CreepyCon a pak se tam na CreepyConu ještě sejdeme s tím, vole. S Dimonem. S Dimonem. Čum, už má Borka šál. Nevím. Ty pičo, to je žába. Šalina, jede šalina, kámo. Kulec. Pěkný, já jsem na tím připravujeme celý, jako aspoň já, začít připravovat celý rozbor. Ale když si řekne komunistický vystupují takhle vůbec někdo jísty, vole, komunistickým hlasem. Stanice? Tak tohle to je moc hezký, tyjo. Jo? Že jo? Je to pěkné. To tady to vypadá moc dobře. Alexi, jak ti chutná roast beef bageta z bagetérky? Já jsem oficiálně nikdy nemusel zrovna jako bagetery bulvar. Každopádně oficiálně měním názor, je to jedna z nejlepších věcí, co jsem kdy kupoval. Jak to vypadá? Kamo, prostě úplně. Kámo, to jste pořádně? Jo, to je to, ty musíš dáme jídlo. Dáme žrát. Já mám pařížskou, Já mám salát Cezar bagetu a je absolutně skvostná. Oslavami. Jsme tady. Dorazili jsme. Bylo to velice náročné. Budeme najít místo, kde se vyštěme a kde se převlačeme jinak někomu pozvracím babičku. Já jsem absolutně nevím, jako co mám dělat, kam mám jít. Jak ne? Pohodě. Dojít na hajdu. Ghostface! Strašidlo! Připomíná jako... Je to dobré. Jau, kurva, nehet. Tohle je na hovno, ale zaryv, to stojí. Nice. Tak, my už jsme před dělnickým domem konečně. Jsme úplně chcíplí. Tady je pan detektiv, ty vole. Jsme úplně zdechlí, ty vole, je vedro jako v k***tě, jako. Takže my už jsme tady s panem Felixem vyfasovali hezky takhle jmenovky. Je to tak? Mám taky tady. Je ironií to, že den před naší prezentací svým způsobem mi odchází hlas, jo. Takže já se budu modlit za to, abych zítra se neprobral a můj hlas nezněl jako pištěná veverka.
Je mi vedro. Nějaký. Já ho chcípám, ty vole. To bude líbit v dobu, kdy mi vedro nebude, takže to se nestane. No. Stane se to třeba po 10. večer a to je za 5 hodin cirka. No, cirka, no. Takže pro mě tohle je zatím absolutní utrpení. Každopádně ohledně akce to zatím vypadá velice slibně. Yes. Já teda mi dneska v pátek, kolikátýho je? 19. tak nemáme zatím žádný program. My ho máme až zítra. My se tam budeme jenom flákat dneska, tak nějak jako popíjet asi, předpokládám. Yes. Za to, že zítra máme rovnou 2 programy za sebou večerní, což je náš program Sně a jejich význam, což je na to i na naše video. A pak máme s Dimonem a Prézou. Já umřu. Neumřeš, to zvládneš. Metalový koncert. Vůbec nevíme, jak to bude fungovat, ale stane se to. Stane se to zítra. Tam jsou opravdu hosté, kteří nám říkali, že to bylo nepříjemné až. Takže opravdu bych vás chtěli poprosit. A ještě jsem chtěl teda říct, že krom toho, že promítáme v kině kopci a je to prostě těžký vězení už z doby dávného Rakousko-Uherska a je to nejvíc střežený vězení u nás. Tady něco vězení utek a aniž by někomu ublížil. Dobré ráno. Dobré ráno. Druhý den na Creepyconu. Vyspali jsme se jak? Tyhle 2 debilové spali jak zabitý, za to já jsem furt vole něco slyšel, takže já jsem si připadal spíš, jak když jsem ty vole, já nevím, vole ve válce, vole ve Vietnamu a čekám na to, až mě napadnou Vietnamci, vole s kalachama nebo s něčím. Detektiv se zranil. Detektiv stihl přijít o nohu, ty vole. Detektiv přišel o nohu. Ty pičo, dobrý cyberpunk, ty koko. Tomu já jsem dostal teďko napůl Martin Rota, kámo. Johnny Silverleg, ty já vole. snad se to zahojí, já to umím prostě. Snad to. To je dobrý Johnny Silverleg. No to ano. Co nás dneska čeká, hoši? Peklo. Přednáška. Ano. Tyhle 2. Ano. Ale ty taky, protože ty budeš psychická podpora. No. Jestli ten kreten se furt bude ptát na otázky, jak ho přetáhnu s jebou. No hlavně ty vlastně mi dej tu kameru, ať tam otáčet. To natoč to nohou, vole. Na tě asi počím mobil, když tak. V tom bude, nebo to natočím na svůj, ty prostě to půjdu. No, taky možnost. Tak my už jsme vyrazili. Pan detektiv alias Ghostface. Už jsem nechodil lípky, tak šel na ty boty. To je fajn. To je nice, no. Takže my jdeme na Creepycon, na zahájení a pak se půjdeme na snídaní někam. Asi tak, no. A Jsme čají. všichni jako takový zvadlí. Protože spát jako na zemi v tělocvičně, kde vedle vás chrape detektiv, to je zážitek, ty vole, na celý život. To je třeba ty vole zážitek, to je jak kdyby, víš co, ale to není klasický chrápání, to je jak kdyby borec řezal na cirkulárku. Ale nejvíc, Kterýmu nechrápu, vole. nejvíc bylo vtipný pičo, ty vole, že jsi tělocvičně kámo třeba s 50 dalšíma lidma, který absolutně neznáš, vole. Tak mě přišlo hrozně divný, ty vole, pocit, kamo, být na jenom hajzlu, ty vole, asi, kamo. Ty tam vlezeš a tam 2 kluci, asi 3 borky, ty vole, pičo, ty vole, to nejsou oddělený hajzly. Nejsou, no. We're going na Creepycon. Je to v píči. Co se teď bude dít? Cosplay soutěž. Cosplay soutěž, je to tak. Detektiv nemůže, protože není to jeho po domácku vyrobený cosplay, takže... Vám zkusíme z toho něco natočit a snad z toho něco vznikne dobrého. Můžu se na něco zeptat? Mluvíš vůbec? Takže mám mluvit já? Budeme hrát pantomimu. Cože A ten pyramida je úplně perfektní, kámo. Se líbí, jak mají ohlej ten hrb nahoře, jestli víš. Jo. Že on to reálně má. Jo. Jako pyramida ta line figure, nebo si to rozmyslel? Objevuji se, když mám hlad?
Napadá ti něco horšího než bolest psycha? Pamatuješ, jak mě kousnul ten čmelák? Ježiš, čmelák něco koušil. Ale to, co kousat, budeme my. No jo, ale co tady můžeme sníst? Jídle všude dost. Teď jenom samozřejmě nějaký vyrábě musíme najít, že ano? Něco by tam bylo třeba? Jak vám tam nefunguje magie? Dál. Další. Dál. Odba zpátky. Tak je to lepší. Takovejhle hezký vibe tady máme mít, že ano? Ty to nechápeš? To ty jsi ta druhá. Ne, zase mě. Ona je ta druhá ženská. To má smysl. A já? Zdravíme vás. Pustili vás k vaší návštěvou. Kejklíři. Už jenom v podstatě čekáme na naše vystoupení. Že jo? Je to velký špatný. Jo, ale aspoň Dimon nás trošku podporuje. Říká, že to zvládneme, tak snad jo. Ale taky z toho nemám úplně jako nejlepší pocit. Takový stresík trošku. Jo, je to tak. Jak se ti to líbí, to čekání? Máš to dobrý? Tam určitě se nebojí. Ty se určitě nebojíš, jo. Budete dávat na to? Okay. Ahoj, detektive. Čau. Řekni nějaký vzkaz. Když stále jsem Investujte do NFT. Ani Tady pozdravme spolupracovníky, další spolucosplayery. Chceš tam cenzuru nebo? Nemusí být. Lidi, jsme tady potkali v Megapopíče lidi. One is okay. Hodně se uní. Já ne, já jsem Hodně se Maňka. Co jsi si říkal? Hodně se bojíte. Ona by se s tím totiž asi nikdy nepochlubila, ale barvila mi sočky. Absolutní pík, bráško. Yes, že jo. To je úplně top, bráško. To je nejlepší. Felixi, jak se těšíš na přednášku? No. A tady je Dimon. Tady je Dimon, ale nevím, jestli Pavel chce být ve videu. Já ty vycenzuruji, jestli chceš. Já jsem poslanej. Čau. Ahoj. Chcípnu. Chci vám sdělit naše pocity před přednáškou. První začne náš host, Dimon. Nazdar. Jsem trošku ve stresu, bojím se, co vlastně budeme probírat, protože já vůbec nevím, o co go. Preza mi neřekl pořádný informace, bojím se. Budu vystupovat před několika lidma, mám strach, na rovinu mám strach, protože nevím, o čem budu mluvit. Máme podobný. Další muž je pan Felix. Jsem v píči. Chcípnu. Jestli tam řeknu něco špatně s mým rozbitým hlasem, mě zastřelej na místě a připadám si, jak když jdu na popravu u maturitní práce, bráško. Je to v kůdě. Chcípnu. Mně přijde tady vtipný ten kontrast mezi Dimonem a Felixem, ten, že Dimon tady hezky popsal své pocity a Felix jenom, že chcípnu, zastřelej mě, umřu, A já řeknu své pocity, asi netřeba víc jako popsat, asi můj výraz mluví za vše. Každopádně my s Maty máme dvě, vlastně jednu sami a pak máme tady s Dimonkem. Ano. Chcípneme všichni tři najednou. No vy chcípete jako první. My chcípneme jako první. No a já to potom budu muset umluvit, že jo, ty vole, tu přednášku s Prezou. Tak zkus. Já nejdřív se musím jít veselat. Já půjdu se potřebuji vychytat. Dobře, tak jdeme. Ale jo, tady je detektiv, ještě možná jste ho viděli. Bojím se. Takový skřet. Ještě na sebe musím vzít kravatu a musím tam mít slušně ještě na sebe kabát, tam přijdu a potom se osundám.
Ale já si myslím, že to bude... A to tam třeba chcípneš. To nevadí. Bude to třeba dobrá zkušenost, Beřeko, co si myslíš? Určitě dobrá zkušenost, ale jako hrozně, bude na mě koukat i Birke, na nás vlastně bude koukat Birke. To si děláš, Ano, Birke říkal, že určitě přijde na přednášku o analogových hororech, že ho to zajímá. Birke, si to vidíš, ahoj. Ahoj Birke, máme tě rádi. Dobroš, tak jo, tak jdeme umřít. Jdeme umřít, mějte se hezky, užívejte si vlog z Creepyconu a ahoj. Ahoj. Chcípnu. Ušní lalůček. Ušní lalůček. Ušní předka. Chcípnu. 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 Felixi? A to jsem nevymyslel, ale no nic. Nemáš. Ahoj. Nemáš chleba na držku, si to tam nebo to. Felixi? Štiplístek. Co vám je, vole? Marek je ztracený. Co vám je? Asi už nepíte. Jo. Felix se už nechlastej, máme přednášku. Za hodinu vystupujeme. Jak se cítíš? Dozvěděli jste se důležité info. Chcípnu. Dozvěděli jste se dobré info, o čem mluvím. Ano, dozvěděli jsme se fakt dobrý informace. Reálně spavá nám zachránila celou akci. Vezmeme spolu na pódium. Tě pozvem. Ne. Jo, chce. Já nejsem úplně mluvící člověk, podím. Takže my se tady užíváme teďka ještě chvilku času ve VIP zóně a uvidíme, no, už začínám pocitovat stres mírnej. Já nějak teďko ne, ty vole, jestli ten hlas, já doufám, že bude zase dobrý. Tak se pořádně jakoby, tak si jdi koupit párek v rohlíku, nebo já ti koupím párek v rohlíku. Tak dobrý, tak. Chápete to prostě, Felix má vystupovat, ty vole, skoro 2 hodiny. A prostě se mu skurví hlas. Jako modlíme se, ať jsme umluví tu první část, jo. I tu druhou umluvím, to bude v pohodě. Jako reálně mluvíš takhle celý den. To zvládneš. Reálně jako není to. No, teď. Naše téma, které jsme si vybrali, o kterých budeme mluvit, tak jsou sny a jejich význam. Takže doufám, že jste připravení. Jo? Jo! Dobrá, mám informaci. Já bych řekl, že můžeme jít rovnou na to. Přednášku máme za sebou, úspěšně. 2,5 hodiny. Vlastně. 2,5 hodiny, no. Bylo to fajn, na poprvé jako je znát, že jsme byli nervózní. Je to naše poprvé, ale způsobem, že jo. K tomuhle kompletně k celým pocitům jako z Creepyconu z našich tohoto uvidíte na konci tohoto vlogu, kde se k tomu vyjádřím, až budeme v pohodlí domova. Vyjádří se k tomu i detektiv. My jsme z publika klukům pokládali úplně
vymrdaný otázky. A teď každopádně jsme zničení, tyjo, 2 hodiny a půl plus minus, tyjo, přednáška, takže jde se pít. Jde se chlastat. Ano, třetí cvičnu, jde se chlastat. Moje první chlastačka. Ano. No. To bude dobré. Kurva. Jsme totálně mrtví. Takže komplet. 3. den na Creepyconu. Půjdeme pomalu tam a půjdeme si zbalit šárničky. Ať už trošku jako to... Ať se nějak pohneme. Taste check. Co to máš? Je to, kámo, chálec jak kreten. A na moje vyřvaný hlasivky je to pík, kámo. Je to prostě, kámo, bulka, vole, plná síra. Takže něco jako vaše penisy, když se týden nevymijete. Tak, žer. To kousnu a zhoří mi držkem, že to je horký jak kůňka. Narvi tu smegmu do té tlamety. Je to absolutně pořádku. Hele, kde Dimonek? Je to absolutně pořádku. Máme tu paparazzi, kámo. Mňam. On se pak nenažere. Nenažeru. Padlo ti to? Chala. Na to. Mňam. Já jsem velice rád, že mé mozkové burky odchází z toho, to tady já odcházím. Nevím, kdo seš, adios. To nevadí, to je v pořádku. Tady je Dimon. Tady je Ainos, tady je detektiv, tady je Felix. To je nějaký debil, který absolutně neznám. Co se ti stalo, Felixi? Já nechápem, já nerozumím, co to kurva je. Jak máš kurva zaplý 2 YouTube? Když jeden vypnu, co se stane? Furt to hraje, chápu, a když otevřu ten... Já mám maturitu z IT, ale tohle nechápu. Felix je mrtvolnej. Detektiv taky. Dimon totéž. Co bys jsi dal? To je tady přišel do Rusku. Čekáme, až se dobijou telefony, pak budeme pomalu vyrážet směrem Brno a tam pojedeme o tom, že pak do Prahy zpátky domů. Klidně bych si to znovu zopakoval, tu přednášku. Mně to přišlo, bylo to super. Dobrý den, my vás tady vítáme na děsivém loučinku. A ten bude mít teďka dneska několik částí. Za chvíli vyhlásíme cosplay soutěž, tady už se na to může i Haro nemůže. 5? Dobře. Měli to víc než 5? Ne? Takže 5 poprvé, unikátní karta pro někoho právě mizí, sada karet 5 poprvé, 5 po druhé a 5000 po třetí prodáno tamhle. Zatleskejte si za tuto úžasnou účast. A bohužel je to složité cestování a Eclipse a Akuma tady dnes nejsou, to znamená, že jejich slyšná asistentka přijde přebrat odměnu. Druhé místo získává to Odvaha. Je to dvojice, která pospojovala Kevin a Verifier a s tomu Verifier 2. Pojďte za námi. To bude bandy. To bude bandy na první. A první místo v cosplay soutěži vyhrávají Disobedient Chompers
za jejich cosplay Bendyho and... Mně to bylo jasný. A mám skvělou zprávu pro současnou asistentku, protože toho dneska potáhnu. Tak jo, Felixi. Je to za náma. Jdeme domů. Nechci. Chcípnu. Víc jak přitýkámo vystoupení. Jdem po sem. A jak my už jsme v autobuse. Jedeme do Brna. Tam ještě budeme nějakou dobu čekat na vlak. Každopádně už z toho začal mít depresu. Detektiv je před námi, ale mám mobil na nabíjec, takže ho nemůžu ukázat. Možná. A detektiv takhle. No, tak snad dojedeme v pořádku do Brna. Nevím kam, ale doufám, že dojedeme do centra nejlíp asi. Já to vím, že vlastně jsem byl. Tak my už jsme v Brně na nádraží. Máme tady sváčku. Já ji mám v baťohu, ale máme v podstatě to podobné, co ty. Jo, to tady je taky, no. A každopádně jdeme na nějaký místečko, kde se... Jsem úplně vyšťavený. Já taky neboj. Už jsem kluky varoval, že já, jelikož mám problém se spánkem brzo a přes den, tak jestli se pokusí usnout ve vlaku, tak je budu budit. Nedobrovolně, hajzli. Děkuji, Felixi, mám tě moc rád. Jinak detektiv tady není, utekl, vykašlal se na nás, nedělám si srandu, že se jenom na kouby dobili. Za chvilku bude venku. Ahojte. Aktuálně prožívám silnou depresi, že jsem musel odjet z Konu a nastává mi peklo na vysoké škole. Za mnou sedí detektiv, toho si vůbec nevšímejte, stejně je úplně nepodstatný, vole, že ho tady zacenzuruju. Chceš tomu něco říct? Čekáme na vlak a sere nás to. To je asi tak nějak všechno. Jo. Jsme furt v Brně, tady je nějaká šalina, vůbec nevím, co to je. To je nějaká pojízdná krabice, ty vole. Nevím, co to je, neznám to. Takže tak, čekáme na vlak. No, tam je ta šalina. Už mě nenatáčej do p***e. Musím vlogovat, chtěl si vlogovat, tak vloguju. Jo, najednou vlogujeme, když už je po všem, ty vole, čaje. A mě nečajují, čaje mají v krámě. To ti fakt dlouho trvalo, ty vole. Tak my už jsme ve vlaku, už jedeme konečně. Je docela vtipný, že ten low cost byl v podstatě skoro stejně drahý jako tady standardní druhá třída, přitom je to 3x rychlejší. No, ne, 3x. Čelnák rozhodně mám v plánu opět navštívit zpátky Brno, protože se mi tady reálně líbí. Jo, je tady fajn, jako já si z toho dělám srandu, protože jsem středočeský kraj. Já tu Moravu prostě mám docela rád, já to mám znám. Ale relativní třída. Příští stanice, next stop, Nechterhalt, Česká Třebová. Česká Třebová. Třebová, Střežová. Dobrý, tak jo, my se vám ozvem nějak po cestě, až budeme dělat nějaký kokotiny, až se to trošku víc rozjede. Taková tradice, kterou máme, a to vždycky, když přijde něco, co Felíšek neměl, nebo prostě přijde nám něco k jídlu, k pití, tak Felíšek jakožto náš hlavní labužník, hlavní degustátor, to ochutná na kameru a pak nám řekne z toho své pocity. Takže jak vždycky říkám na našem kanále, taste check. Gever. Takže Gever. Berries flavor energy drink. Taurin, koffein, vitamins free. Takže pí. Každopádně. Tak. Co mluvíš, mobil, nemluv. Tak. Vůbec to nic necítím, ale nevadí. Můžu? Představ si nedozrálý borůvky, které jsou kyselý jak prdel. Jo. A ten mi chutná, to je docela. Teďka už jsem možná taky přepitej těch energií. Ale je dobrý, ty jo. To je fakt dobrý. To chutná jak dětský šáňo. Jo. Jo, jako úplně extrémně. Ale dobrý. Už jsme na hlaváku. Takže my se tady loučíme. Děkujeme za zhlédnutí, ale vydržte, ještě tady budete mít naše vyjádření, ale to už bude z Discordu.
a uvidíte nás přes webkamery. Nějak otlušení čelo. Takže my jdeme pomalu zpátky na naše cesty směr domů. Hezký večer. Hezký večer a koukejte dál, nekončí to uvidíme. ještě se uvidíme. Čau, čau. Ahoj. Tak už jsem sám, detektiv jel domů, Felix taky. Cítím se snad ještě hůř než předtím. Protože ty borci mi už začínají, mi už jenom chybějí, jako úplně strašně. Ty vole, jestli se nerozbrečím po cestě, ty vole, tak to bude asi úspěch. K tomu mám reálně hodně blízko. Proč ten skurvený kokot má už zpoždění, ty vole? 15 minut, ty vole. No já se zabiju, ty vole. Tak my už jsme doma z Creepyconu, už je to teda nějaká ta doba, ale střih trvá trošičku díl a neměli jsme vůbec čas na toto řešit hnedka po Creepyconu, ale furt ve mně ty pocity jsou docela čerstvý, furt jako jsem z toho takovej jakoby nadšenej, zároveň jako smutný, že to skončilo a chtěl bych si to zopakovat, takže asi tak, no. Opakujem příští rok. Jo, příští Tam budeme rok. určitě, můžete s náma počítat, protože to bude pík. A s tím, co já mám vymyšlené na příští rok za naše přednášky, to bude o něco lepší. Tenhle rok to byl takový zkušební pro nás a příští rok to bude bomba jako kretén, protože mám něco vymyšleného. Zatím mám sepsaný jenom jeden ze 3 věcí, které bych chtěl udělat, ale jestli to vyjde, bude to k***ská bomba. Taky se na to těším. Každopádně jsme tady jenom 2, protože detektiv to s náma bohužel natočit nemůže, ale když tak nějak vymyslíme, abyste tady měli i jeho vyjádření, budete ho mít po případě v komentářích nebo v popisku videa. A jinak detektive, já ti děkuji, že jsi tam s náma byl, protože já si myslím, že my 2 s Felixem bychom to tam asi psychicky nedali bez tebe. Je to tak. Byl jsi taková jako veselá kopa a doufám, že jsi to teda taky užil, i když já vím, že jsi to užil, protože to byl hodně velký zážitek, i když ty už se na Creepyconu byl, my jsme tam byli s Felixem poprvé. Takže tak. Je to tak. Každopádně ještě bych chtěl rychle zmínit, že náš Discord server už je plně funkční, proběhl na něm kompletní rework, takže ten server vypadá úplně jinak a už na něm budeme více aktivní, takže pokud ještě na našem Discordu nejste připojeni, tak se okamžitě připojte, máte odkaz dole v popisku videa, zapojte se do naší creepy komunity, menší zatím, a pomozte nám růst dál. Každopádně ještě bych se tady rád vyjádřil, protože to mám stále na srdíčku jako jednu událost, co se tam odehrála. Ty už určitě kurva víš, co myslím. Tuším. Jediný, co na celém Creepyconu mě lehce zamrzelo, ale to spíš z naší strany, že jsme to neměli dostatečně připravený, je čas mezi našima přednáškama, jenom to z toho důvodu, že my jsme odešli z jedné a přišli za náma 2 slečny, které se na nás ptali nějaký otázky, chtěli nám říct jejich vlastní zkušenosti z těch snů a my jsme jako idioti museli okamžitě odejít pryč a musím uznat, že jsme z toho měli špatný pocit, nejenom na té další přednášce, ale i další den potom, protože já jsem je tam pak scháněl a jelikož už tam bohužel nebyli, tak díky bohu jsme si aspoň tak nějak skontaktovali na Instagramu a byli jsme schopní to dořešit tam, takže aspoň, že tak, ale tak trošku nás to, myslím si, že mě hlavně i Matyho jako mrzelo, protože jako my si každý podpory i fanoušku vážíme a absolutně nás nejvíc zajímá i vaše zpětná vazba a zároveň vaše stories, který jsme v tuhle dobu mohli dostat a nedostali kvůli fakt, kolik to bylo, 5 minut, ani ne, ta přestávka, kolik jsme to měli. My jsme si v podstatě ani nestihli mezi těma přednáškami třeba zakouřit nebo na záchod, jako jo. Ne, my jsme reálně vylezli ven na čerstvý vzduch, přišli za náma slečny a řekli jsme 2 slova a pak jsme museli jít. Jo. Já jsem byl na organizaci, za to nemůže organizace je úžasná, všichni tam byli fakt skvělí, ale tam jde jenom o to, že my jsme si to blbě naplánovali, protože nám nedošlo, že by za náma někdo mohl dojít. Takže to je spíš chyba z naší strany. Každopádně ohledně teda čistě Creepyconu, organizátorů, prézy a všech ostatních bylo to fakt parádně udělaný, vymyšlený. Jako fakt i ohledně vás, co jste tam byli a jako
ptali jste se na dotazy, fakt paráda, děkujeme moc a docela nám to zpříjemnilo večer, protože jsme očekávali, že to bude jeden velký fail, což neříkám, že nebyl, každopádně to nebyl úplně ten největší fail, který jsme asi oba dva očekávali. Já si myslím, že za mě jako to fail nebyl. Jako fail by to byl, kdybychom tam prostě přišli a nebyli schopni ze sebe vyplodit jako půl slova, zatímco my jsme tam začali prostě mluvit a mluvili jsme celou dobu. Jo, to byl pro mě největší fail. Každopádně ještě k organizaci, co mě hodně potěšilo, když jsme první den přijeli na CreepyCon a vzala se nás tam ta hlavní jakoby vedoucí, teďka si nevzpomínám na jméno, nepamatuji si ho? Já si ty jména nepamatuju absolutně, protože my jsme se tam seznámili s tolika lidma, že já už to mám hrozný kolotoč jako v té hlavě. Fakt jako, že se mi motá jedno jméno přes druhý a je to v píči. Ale každopádně to bylo fajn, když nás prováděla jakoby těma místama, říkala nám jako kam můžeme jít, kam nemůžeme jít, když, jak jsme měli ty vysačky, že jo, jako hosti. A přišel pak Préza a on se na nás podíval, takhle ukázal a řekl Gloomy Secrets, že jo? To bylo úplně nejlepší, to byl úplně top, že prostě přijdem, jako asi nás poznal. Hned nás poznal, to bylo super, ale to bylo takový příjemný zahřátí u srdíčka, víš co? Že se na nás jako to bylo takový... podíval, to jo. No jako, že asi měl nějaký research ohledně našeho kanálu, jestli vůbec jako to stojí za to, což jako nás samozřejmě těší, že stojí, protože pro nás to je nejenom velká jako motivace pokračovat, ale i jako zkušenost do budoucna, když budeme někde vystupovat. A jako nám to hodně pomohlo v tom si uvědomit, co jsou naše cíle. Takže já bych osobně řekl, že tohle bylo, ať už to vyšlo sebe víc dobře nebo špatně, pro nás to vlastně působí jako jedna velká perfektní úspěšná zkouška, která už je za náma a doufám, že se tato zkouška bude opakovat. Je to tak, to je jediná zkouška, kterou chci, aby se opakovala. Maturitu už nechci do pitě. Každopádně, ale fakt tohle to bylo úplně skvělý, ale jako ta moderátorka, co tam uváděla, jakoby ty ostatní lidi, jakoby na to pódium. Skvělý. Jako na to, že velký shoutout. Obrovský shoutout, protože tam, jakoby, ona tam ta paní seděla celý den, jo, a uváděla všechny. A já osobně musím přiznat, mě by jelo. Mě by hráblo, já bych se tam rozpadl jak Lego kostička, jako fakt bych to nedal. Jo, tohle je absolutní shoutout. Ona nejenom, že tam jakoby uváděla ty hosty a jakoby pozývala je na pódium, že mají jakoby přednášku a tak. Ona dokonce běhala mezi lidma a dávala jim mikrofon, když ty hosti chtěli interagovat jako s lidma. Ano. To je prostě neskutečný, jako dobře, když jako jsme měli my tu přednášku, tak jsem párkrát přeřekl, ale to je naprosto v pořádku, to se prostě stane a hlavně bylo pozdě večer, my jsme tu přednášku měli ve 10:45 večer. Jako... My jsme byli taky už unavený z toho všeho, že jakoby být celý den mezi lidma, jako pro mě jako introverta a ještě v tu chvíli po tom celém dní přednášet před dalšíma lidma. Jo. To je věc, která moje mentalita si myslela, že dá těžkou výpověď, protože já tohle z toho nedávám ani ve škole a natož před tolika lidma, takže já jsem hlavně rád, že jste to tak nějak akceptovali, ty, co jste tam byli a bylo to svým způsobem pro vás v pohodě. A hlavně mě překvapily dotazy i doplňování nás samotných, když nám vypadlo nějaký slovo. Jo, takže... ECG, ne? Nebo něco takového. EEG, nebo něco takového. Doteď si to nepamatuju. Každopádně ano, já jsem tam mluvil o přístroji, kterým se měří mozkové vlny, ale to je jedno. A někdo mě tam doplnil, což někdo by možná řekl, ježiš, tak teď jsem zakrypla. Ne, já jsem rád, protože aspoň vím, že ty lidi poslouchají, že aspoň jsme nějakým malým způsobem zajímaví. Jo, že ty lidi vnímají vůbec to, co se tam děje. Takže pro mě to jako bylo spíš zahřátí u srdce, než abych si připadal jako kripl. Mně přišlo hlavně taky super, když jsem tam prostě řekl, tak co jste všichni připraveni. Sice bylo třeba 2 vteřiny ticho, ale pak myslím, že ruky zrovna zařval, jakože jo, a povzbudil celý publikum, aby začali tleskat. Jo, to bylo dobrý feel. To bylo příjemný, no. Ale obrovský shoutout hlavně Dimonovi, protože ty nervy tam snašel s náma a byla s ním hrozná prdela v backstage před tou přednáškou. Takový hit tohle z toho CreepyConu, no, od pana Dimonka. Ne, každopádně ohledně Dimona jako fakt hrozně cením to, jak všeobecně jsme se krásně u té další přednášky doplňovali i společně s Prézou, kdy vlastně Dimon něco řekl,
My jsme řekli náš názor, všichni jsme se tak nějak doplňovali, všichni jsme tak nějak souhlasili s názorem toho druhého a bylo to vlastně poměrně dost příjemný. Takový fakt jako, jak se to jmenovalo, diskuze, tak fakt to byla taková příjemná diskuze, kdy se každý z nás i z publika mohli jsme se vyjádřit. Jo, svým vlastním názorem a nebyl tam jakoby žádný napětí mezi náma, což bylo fakt příjemný, jakoby, jo. Že to celé nebylo jenom čistě na Dimonovi, nebo na nás, nebo na Prézovi, ale všichni jsme se tak nějak postupně jakoby doplňovali, jo, což bylo fajn. Dalšímu člověku, kterému bych chtěl extrémně poděkovat, je Spavá nemoc, jo, to je její přezdívka, je to teda slečna. A ona nám jakoby s některýma věcma strašně pomohla před tou přednáškou, protože nám řekla spoustu jakoby věcí, které nám u té přednášky strašně jakoby pomohly. A za to jsme jí teda i děkovali, už jako přímo před tou přednáškou a i po té přednášce a ještě jí děkujeme tady, protože nám to trošku zachránilo kejhák v některých momentech, jako takže tak. A ještě bych osobně chtěl hrozně poděkovat Ainosovi a detektivovi za to, že nám tam hlídali kameru, protože ty vlastně celý přednášky naše byly nahrávaný a oni byli dva, kteří to měli pod dozorem. Takže to taky bych chtěl hrozně poděkovat, že to jako kontrolovali, že to tak nějak fungovalo, jak by mělo fungovat, jo, a všechno bylo vlastně v cajku. Každopádně obě ty přednášky budete mít v popisku videa, nevím, kdy tam budou, jestli tam budou hnedka po vydání vlogu nebo po nějaký době, to se ještě uvidí, ale budou tam, nebo měly by tam být. Yes. Takže pokud vás to zajímá, tak se na to můžete celý podívat. Pokud tam teda budou, uvidím ještě, jestli se mi je tam povede nahrát. To asi jo, když to dáš do neveřejných, že jo, tak to tam můžeš hodit a oni si to můžou rozkliknout. Uvidíme, a nebude to oficiálně jako video. No, to ještě uvidím, jak to vymyslím. Každopádně asi tak. No. Takže ještě teda jednou, omlouvám se slečnám, že jsme neměli víc času. Jsem hrozně rád, že i po celém tom konu za náma přišlo spoustu lidí si o tom pokecat. Jo, bylo jich fakt jako docela dost těch lidí, což nás zahřalo u srdce, protože naše očekávání byly spíš takový, že za náma nikdo nepřijde a budeme stále takový no-nameové. To se nestalo, takže velký jako fakt jako děkuju všem. Hrozně nám to pomohlo v motivaci pokračovat, protože už byly krize, kdy jsme si, myslím si, že i já, i Maty řekl, že to vlastně je no. Jo, ale je to tak. Ale tohle nás motivovalo. Další věc, děkujeme za překročení další hranice 145 odběratelů, myslím už teďka? Teď už je tam 147. Teď je tam 147, si to pamatuju správně, takže za to moc děkujeme. Samozřejmě pomohl nám k tomu i Creepycon, protože před Creepyconem jsme měli nějakých 133, myslím, a po Creepyconu nějakých 145 asi zhruba, takže za to moc děkujeme. Yes. Čekejte obrovský projekty, možná novou sezónu Gloomy Thoughts, uvidíme, jak to všechno bude, takže vo všem dáme vědět na našem Discordu a na našem Instagramu a po případě na YouTube v sekci komunita, tak se tam podívejte, když tak jsme tam docela aktivní. Takže tohle by bylo asi všechno z tohohle celého vlogu, který je teda neskutečně dlouhý, ale já jsem prostě chtěl, aby ten vlog byl kompletně, jakoby, aby pokryl vlastně tam úplně všechno, co tam dělo, co mám prostě natočený. Měli jsme asi 4 hodiny záběru a z toho jsem se střelil právě asi těch 40 až 50 minut. Takže asi tak. No 90% záběru stejně byla ta přednáška, jakoby bych řekl, protože podstatě, to samotný děl mělo nějakých 2,5 hodiny, ty přednášky, jo, pro nás, jakoby. Takže přibližně to je taky tak půlka plus cesta tam, cesta zpátky, bla, ono to jako bylo natočený docela dost, ale hlavně ten poslední den už jsme neměli ani tolik náladu točit, hlavně kvůli tomu, že nás mrzelo to, že jsme si nemohli pokecat s lidma, kterým za náma právě přišli. Jo. Jako ty slečny, takže úplně nás to opadlo jako nějaká radost z toho, že byli jsme z toho přešli, protože jsme působili jako úplný kreténi, že prostě my jsme ani nestihli se rozloučit, to mě na tom nejvíc, že jo, já já možná mluvím prostě, dělám si ze všeho srandu, ale jinak jsem poměrně vychovaný a jako slušný člověk, jo. Takže mě to hrozně jako vytáčelo z etického hlediska, no. Takže bohužel, no a hlavně taky jsme netočili, protože už jako nebylo moc co točit, jako ten druhý den byla snad už jenom jedna přednáška, pak už bylo jenom vyhlášení té cosplay soutěže, takže ono toho moc už v podstatě ten druhý den jako nebylo, on pak byl jenom odjezd a to bylo v podstatě všechno ten druhý den. Nejvíc nabitá byla sobota prostě, no. Takže, yes. Takže my teda děkujeme za zhlédnutí, dejte nám like, odběr a napište nám komentář, napište nám, jestli jste na Creepyconu sami byli a pokud budete chtít, tak
příští rok bude CreepyCon znova a my se tam teda nejspíš i objevíme, protože nám řekli, že by s námi rádi počítali i příští rok, tak uvidíme, jak to nakonec dopadne celý. Je to tak, je to tak. Tak se mějte, přeju hezký zbytek dne, noci, večera, podle toho, kdy se koukáte a čau. Ahoj.